jako je to úplně běžný u všech jednotek, u všech lidí, jo, takže je důležité tohle si zafixovat a pořádně to nadrilovat tady tohle, jo. Tak. No chlapi, vždycky se snažte, když se otočí ten před váma, tak vy se otočte taky, abyste viděli, co se děje vzadu, jo? Tak, zůstaňte stát, tam čumět, jo, klidně se otoč úplně, jo. No. Výborně, výborně. Kontakt na 12. Loupání zpět. Loupání zpět. Loupání zpět. Loupání zpět. Kryu. Kryu. Poslední. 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 Poslední! Co tam děláš, vole? No, Kryu, poslední! Jo, tady vidím, Miloš, že jsi zapomněl. Jo, jo. Jo, to už je to tady vidět, je to ta náma, čo by se chvilku rozběhl. Jo, takže dávat pozor kolem sebe, máš zapnutou kameru. Celou dobu. Výborně. Jo, takže tady jsme to trošku nečekali, ale já myslím, že ta reakce byla dobrá. Na tohle. Chceš ještě nějaký zadýšení? Kuráci. Nevím, co jich uněstí, ale... Já jsem to musel užívat všechno. Tak chlapi, teďka si ukážu, dejme tomu, kdy jsi na tom spodnul. Jo. Jo a vlastně na té cestě, když budeme probíhat tu cestu, tak tam je největší možnost, že nás ten nepřítel uvidí. Jo. Takže bychom prostě, jo, já bych tak řekl, ve skupině přes ulici poštěrál. Skupině přes ulici poštěrál. Skupině přes ulici poštěrál. Přes ulici poštěrál. Tadle proč nekletí? Když mě byli záda, když si kletnu, tak mě to chytá, vole. Jo, tady vlastně, když se podíváte, tak my jsme zkrátili tu dobu toho přeběhnutí, dejme tomu, kdybychom běželi po jednom, těch 12 lidí, tak nám to bude trvat. Thank you.
Brzy. Co rychle dělal pár fotek. OK. Kontakt na 12. Jo, ostatní se tady doprava. OK, OK. Hele, taky za ním. Druhý družstvo. Kontakt zprava. Dobrý, pokračujem. Ready. Na tebe drum fet.
Jako daj na 12. Pojď tady zpátky, ústup! Víš si páma! Třetí balva. Poslední. Jež. Poslední. Poslední. Kontakt na třetí hodině! Kontakt na třetí hodině! Druhý družstvo, pojďte! Pojďte ke mně, rychle! Třetí palba! Třetí palba! Proběhli se nám! Kurva! Víš, jak nesnáším běh? Páni zpět. Poslední. Poslední.
Zřídal na 12. Druhý družstvo! Ke mně, pojďte! Si pába, sypte to, Piu, piu. Jo, otevřít tu bránu. Jo. Vysí palba. Tam, vy turma. Go.